Já vás vítám u 9. videa. No a dnes to bude Minecraft. A jako vždy jsem tady s jedním z mých jedním mých kamošů, respektive z času mých youtuberů. Čus. Je to Lukáš Drsný. A Lukine, budeš natáčet? Už tady vidíte, trošku jsem hrál. A získali jsme 8 ironů. Což je celkem super. Na to, Jo, to a máme vyučit rapti. Ale můžeme vám ještě ukázat, jaký je můj svět. To si popravdě u mě založil Ríša. Ve svém světě mám opravdě zlatý kaloty a pak všechno ironový. Dobré. Každopádně vidíte, už jsem hrál trošku za kamerou. Ale já si myslím, že to teda ničemu nevá, protože no, tak to jsem popravdě nevěděl. Každopádně já si tady udělám 2 východy. A hádejte, co nejraději dělám v Minecraftu. Zabíjíš. Ne. Těžíš. Jo. Proto mám taky tolik redstone. Tak já si tady udělám 2 vchody. A poradím vám něco, co si nenapíšete na dům. Nepíšte si na dům zombie party. To háká strašně zombíky. A máme jablíčko, což se nám může hodit na Gold Apple. Je nazývané. Nebo taky na koně. Ano, na brnění. Jo, co mě trochu... Lukine. No. Hele, tady by mohla být nějaká skákačka. No, ale to za chvilku spadne. Nekeci. Lukine, já jsem se tě chtěl jenom zeptat, já jsem úplný amatér, jo? Tak já jsem se chtěl zeptat, nevíte prosím vás, jak se dělá sedlo, tak, protože samozřejmě můžu natáčet Minecraft dál. Já nevím, jak se dělá sedlo. Pouze, když dáte hranici 12 lajků, protože že já jsem amatér, tak nebudu dávat moc, protože nejsem žádný vyděrač, dejte mi 1 miliardu lajků nebo vás podříznu, já nejsem. No jen youtubeři jako říkali, pokud nedáme alespoň 20 000 lajků. Jenže to jsou ti úspěšní youtubeři, což my opravdu nejsme. No, opravdu mají hodně odběratelů, přiznávám. No, už se mi zdálo, že zapadá slunce. Proč si to přiblížuješ? Nevím. Máš na shift. Co? Máš na shift. Dudum. Na toto. Jo, shift. Co to naklejde, laglo se to. Máš takový technický potíže, to se mi stává často. Ale už. Shift. Ne, to jsou technické potíže. To jsou dveře. To vypadá jako, kdyby se mi motala hlava. Už. Konečně. Ty Ještě nemůžeš. zapadně slunce blbý, já chci spát. Jo, konečně. Asi se ještě trošku mimo zvuky. A můžeš mě stáhnout Herobrineův mod. Já bych si zadováděl s Herobrinem. No, já jsem se zčel caplý. Ježiš. Hop. Tak. A víte, co je škoda? Že na Herobrine je potřeba totem. No. Já vám řeknu, že já jsem dřív Minecraft, vůbec jsem vlastně nechápal a nevěděl, co je to Minecraft. Do téhle doby, kdy jsem vlastně, do té doby, to bylo asi před 2 rokama, když jsem poprvé hrál Minecraft, byl jsem z toho úplně buff, že já hraju Minecraft, to je tak epický, že jsem to vyhodil tupé, co jsem mal urvat. No, jak jsem já začal poprvé hrát Minecraft, tak jsem měl taky velkou radost. A technický lag. To nesnáším. Budu hádat technický lag. Jo. No tak nic, no. Zkusím tady dělat jumpus. Popravdě nejsem nejlepší parkourista. Já popravdě skákačky nesnáším, přiznávám se. No vidíte, prostě já se nevím ani posunout už. OK, takže někam si dáme tady truhly. Tak třeba. Dobré. To si káchtí bez toho železa. Co máme? Tak mohlo by se nám hodit
Dělám se samozřejmě krumpa. Jo, vlastně, my jsme našli lávu a myslíme si, že tam bude asi Že je dia. pověst, říká se, kde láva, tam diamanty. No a já jsem jednou ve svém světě prostě takový láva a tam byly 2 diamanty. A vám řeknu vám něco vtipného. Prostě takový Enderman a Zakra. A prostě on normálně sám si dobrovolně skočí do lávy. Blbec. Každopádně semka nám tady ty věci, které zatím nejsou potřebné. Jako je třeba železo? Iron, ne, ty jsou potřebný, ale Teď ne. ano, to ne. Dveře jsou mi tady jedny na nic, to si dám sem. Tyče nic, dřevo si nechám a jabko. Tak, dělám si trošku Ale se pořádek. podívat do té lávy. Jdeme se podívat, jestli tam není náhodou dia. Protože my jsme za takovou chvilku našli diamanty, tak to by bylo úplně. Jo, nemyslete si, jako, že jsme hráli dopředu, že jsme ty věci vyházeli do lávy a tak to vám říkám, že jestli si to myslíte, tak musíte k psychiatrovi nebo někam. Co dělá ráno netopír tady. Šílenec. Máme Tak docela kde je už ta láva? hlad. Jo, tady je. Najez se trošku. Trošku nasprintuju. Tady je. A tady to bylo. Máme bloky. Budeme muset dávat pozor. Velký pozor. Zrovna nedomyslel. No, radši půjdu semka, protože tady, hele, celkem fajn. Ne, tady je jenom štěrk a... Ale tady hodně štěrk. Škoda. Celkem Kdyby tam byly diamanty. Tohle asi radši zazdím. Radši. Protože já vím, jaký já jsem parkourista, takže... No, já jsem kvůli těm diamantům se tak nadržel, ty vole, teda. To jste se divili, furt jsem padal do lávy. Jo, diamanty, pro ty každý udělat cokoliv. Se dá říct. A furt jsem se objevil do mě a furt jsem musel jít dlouhou cestou až... Nevím. Já nebudeme v noci vzhůru a nezabíjeme pár monster. Každopádně jich chvíli moment, protože Moc jí tam nějaký to dá. nastavení, kde máš tady možnosti a ty hraješ tady obtížnost normál, těžká, míru milovná, lehká si dám, normál, necháme ten normál. Já věřím, že za chvíli se nám tady nějaký monstra ukážu, akorát, že jsme na místě zrovna, kam se jim nechce, že jsou líní prostě. A co je za to obtížnost míru milovná? Tam nemáš monstra vůbec. To je škoda. Ano. Dal jsem to, nebo tady skeleton. Tady to byly dveře. Ježiši. Já se skeleton naopak nebojím. Ne, ale tady je trochu problém, že vlastně ty si těží strom a když do tebe někdo začne střílet, tak z toho máš trošku šok, že? Ty, ale ti kotlivci na mým světě začínají být čím dál těžší a těžší. Jo, to každý monstrum prostě. Takový, já jsem se snažil dostat z vody za kostlivcem. Ve vodě tě rozstřílí na cimprcam, protože můžu říct rovnou s tím... A furt po mě střílel strašně rychle, že jsem se na ním nedokázal dostat. Pak tě zabil. Ne, Ne? nezabil. Víš, co jsem udělal? Co? Prostě jsem se potopil a utekl jsem pod vodou. Chytré, že jo? Chytré, srabské trošku, ale je to chytrý, no. Protože já vím, že bych ho nedal. Tak je to vlastně lepší. Já vím, že si tady dal nějak... Na F1 si nechávám. A co chceš? Jo, jasně. OK. To je Co chceš? To jako ví to, jakoby jak se skrčíš. Skrčíš, tak to je shift. To je tohle. Jo. Vidíš?
No, tak tam nedosáhnu. Já se monster nebojím. Já taky ne, ale pro mě je to jakoby šok, když třeba těžím a z ničeho nic nezazadu. No mě jednou strašně naštvalo zombie dítě. Jo. Já si prostě jdu do dolu po noci a Tak to si nedivím pomoci. takový zombie dítě. Prostě skončila noc, jdu si těžit a zombie dítě. Jo, ty zombie děti, to je horší, než kdyby tě To je takový... Horší, než by tě napadla armáda normálních zombíků. No tak jako, když máš diamond meč, tak se můžeš celkem zasekat. Každopádně teď mi došlo tady to dřevo, protože tady to chtějí napálení, takže... Já mám meč na svým světě. Padám chytře. A postel. Nějaký dopad. Ok, já se podívám, jestli tady nebudu mít někde sazence, abych zasadil. To je všechno. Zase ta Co technika. se to blbne? Zkusím skrčit většinou. Už je to dobrý. Už točíme 11 minut. Tak jo. Každopádně asi budeme natáčet. Ríšo, krumpáčem ne. Já to nemůžu, to se tady blokuje samo, to nejde. A v kolik musíš být doma? Hele, to je teďka fuk celkem, protože jsme ve videu a... No, prostě tak. To ubíhá celkem rychle ten čas. Ani jsem si nikdy nevšiml jak. Já taky. Ok, teď si musím vystavět nahoru a použiju na to třeba tohle. Tak. Dělal jsem jednoduchou cestu. Že už neumím ani snad skákat. Tak. Pardon. To může školní oběd. Jo. Proto... Pokud chcete chodit do naší školy, Tak vám to nedoporučuji. zase Lelekovice, tak tam dělají fakt takový hnusný jídla, že by to ani nesnědl ten šéf kuchař z televize. Jak se jmenuje? Jo, tak to by vůbec nesnědl. OK, takže tady si to zazdím tímto. To by se stát, jako by dostal z toho snad sračku. Z toho by Polorech brečel. Promiňte, že takhle špatně točím. Já už mě to strašně rozespalo. Jo, z toho by brečel i Zeman. A ten, že je s ním všechno. Říká si, že Zeman je gay. Že našeho prezidenta urážím, ale... Ne, lidi prostě proti němu protestujou. Že je blbec, že jako Hitler je naproti němu ještě gentleman. Tak kdo se ti zdá lepší, Hitler nebo Zeman? Zeman, protože česká vlast. Že z No, české právě. vlasti. To právě. Vlast vždy vítězí. A je To se hodnější. to blbne. A je taky hodnější, musíme dodat. Já si dám 9. Jenomže Prej mluvil prostě do rádia. Tak proto to o něm si myslejou lidi. A už je noc. Se mi nelíbí. Mně jo. Mě noc nikdy nevadila. Nalaguj se. Ty jo, ale ty se nebojíš ale mít jako otevření okna. Co? Ty se nebojíš mít otevření okna v noci. Co? Co má každý skoro. No, Ty, já jsem teďka mám dostat jablíčko, mňam. Nějak nám neubývá hladíčku. Už 14 minut. Dobrá. No. Kolik vteřin? Jasně. No. Každopádně. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, se to blbne. A nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr.
Takže čus. A pozitivní komentář, který mě může potvrdit, napište, jestli mám natáčet dál. Míšo, už 2 minuty, už A- 4, 5, 6 sekund. No takže já se s vámi loučím a čau. Čus.